Ahoj, ty lidi, tam, já vás vítám na druhé hodině, se dají kryt zbohřet. Teď tady děláme druhou misi a doufám, že už nebudou tady rodiče. Když tak já to dělám na takové magické kouzlo s tím s hudbou, že jsem potichu, že já si dávám saudy na hlas, takže si dám edit audio v tom editovacím stroji. No stroji z programu. Když tak, kde jsme skončili minule. Jo, pan O'Neill dostal raketou a kapánek přistál. Ale to se dělá s poškozeným stylem asi. My musíme zapsat toho jít zachránit šují, tak já jednoho dobrýho. Já doufám, že tohle zase bude hodina. No to vydrží to načítání. Začali, super. Tak, tak to si dá, co to je, tečka uprostřed. A to je, to, aha, to je tohle. A to je bublej ten. To je bug tohle. Mám, že tohle nebudu mít furt. Dobrý. Tak jsem uvažoval o tom, že si přejmenu na nejzalagovanější let's play. To je nežíc jako na to znamená, to se moc nebojím. Kudy? Jo, kudy. Mám by to. Takže tady se máme ten den, kde pak se jenom žiži růti. Budu překvapit s AKčkem. Kolež se dám. Já to nedám. Už jsem zpět. Všichni po mě vždycky něco chtějí. Vůbec se to dělá. Já se soustředím. Ne, neprůč. Kurva. Možná chci tu nejjednodušší obtížnost. Jde. A jo, ty samopaly postižený. Je to otravný. Stromy padají kvůli vám. Ekologové strašný. Mají ty samopaly zasraný. Je sere. Sráčové, no tady jeden. No ty jsi to zrovna měl. Jako jediný první člověk, co neměl skurvený samopal. Už jsem se vypříkal. Easy. Jo, snajku. Easy. Ale neprefil, jo.
Easy. Ne! Bože, to nevám. Všechno na té krvě se teď napíču. Easy. Oh, nie, ale to teda nie dobré, že sa tady prelečal. Dobrý. Odkašuje. Tak. To laguje. Ide. Tak jsem ještě narostl. Ty vole. Paperaň, hlupinaň, ty na. Jsi mě nasral, kde to máš? Ještě na jednoho tady mám. Ještě. Se protočil. Ty zvedne, ne? Ještě. Jo. Počkejte. Kam si jen dojít? Ne! Sračky. Dominantní ty vole. Ta hra. Taky vybomben. Žer. Žer. Skočky se protočil. Ale tak ty vole, jsem vtipný. To je debil. Samopaly v otravní. Počkej, tak na skara. Já najdu. O, tady mám na jednoho člověka ještě. Kde je? Kde je o tebe? Pojď blíž, ale. Hej. Kde je? Tady někde. Kde je tam? Já nevím, co bych mi říkala, já se strašně soustředím. Kde seš? Blbečku. Já jsem strašný nuk, ty vole. Ne, munice aspoň. Mají tady AKčka. A mají tady brokovnice postižený. Tak, to je aparát. Ale dobrý, šáme. No, to je dobrý. Tady je O'Neala, je to strašně dobrý. Sikesi. Když je umíl, ty šuní nás na to moc rychle. Kde seš? Tak tady bude chcet Číňan.
Počkejte, já jsem si říkal na tohle. Musím zpátky, tak to přeskočím. Tak. Ale jste off, ne? Ten kulomet. Easy. Vole, to je těžký, jo, vole. Tak ty se otáčíš dokola, ty čujina. Sráči. No, moc je to volný, ale. Tak na piču ohláda. Ty vole. Tak na hovno ohláda. To musíme přejet to celý. So how is Raptor? Jester, Aztec, both KIA. Prophet is MIA. Damn. What about the other guy? Nomads on the other side of the island. Tak to je asi nejtěžší mise. No ne, nejjednodušší, no. Ale tam nás asi jeden již stres. Co se seká? Jsem lepší jmenu nejzalagovanější od spleje. Kurva. No do mě. No ryb. Tam to letělo. Že se to vložilo příliš. Ale no má. To má jenom spraží sedníček. Čeká na piču, vidím. Jo, prdolo. To je asi největší nepřítel tohle auto asi. Vidím. To srazím. Tak. Dostane. To je pro mě asi, aha. Kdybych kolik to mám zkuřil. Co střílíš? Hej, kde to je? Kdo to bouchá? Kurva. Jeď. Kurva, si vím, že se to nebouchlo. A dostalo to pěkný poškozitnou bombu, ale... Vím, že... No, hlavně, že když bouchnetáme ten jeep, tak to zničí tyhle bouchnou toho nákladě, jako zbude tomu půlka. Tak co to je za sračku. Jo, dostal. Easy. No, už tam jsme. Tak, to bude super. Jo, netrefím. Kurva. Otáčí to. Tak jdeme bránit. A nevím, či to je to, to už jdu radši. Kde to mám? To je káčko. Myslím, že tohle, to je OP. Tak. Počkej, ale chtěl bych vidět. Už jste neviditelný. To je náš. Tak ty vole, ten těžký jakože trošku.
No. Taký aletečko. Tam. Lol. Ti to střílí. Co jí děláš? Ale já to seru. Teď zabít toho, prosím vás, já mám strašně malý FPS, jak je tomu bytulu skurvenýmu. Já to tady vidím. Že na jednou skoupováte. Když jsou nesmrtelní, kromě tohohle týt. Kromě tohohle se všichni nesmrtelní. Ne, už to tam doletí. Vidím jenom na ty. No jasně, že se s tím trefuješ, bože, zaběhu, vole. Já s tím zaběhu nic. Máš hitboxy? Čekaj, kde to je? Nemám to. A co mě furt jebe? Tak. Tak, počkejte. Easy. Vím munice. A mě to střílí. No, oh, se jde. To sekne ještě. O, tak to je dobrý zítka na dálku. Strolečka je taky hodně. Ale budu si pro munici. Tak jízdí. To má kačka. To mi říká mám, ale čo mi říká madam. Au! Svině. Počkej, ta bazilka ji viděl. Tak už mám, to už je rotačák, to je smutný. To je strašně blbý. Tak jde sem, jde na návštěvu. Musím, aby se to lagovat. Easy. Já vím, že to je trapný trošku, říká to po každým kru. Tak. Bazuku. Brzký. Easy. To je OP strašně. Počkejte, já se vezmu easter egg. Jsou tři údajně. To vypadá jak dárek. To je pistole, to je jaký se tam ope. To už je víc ope. Už jsme na konci, samozřejmě, že to natáčení trvá asi 3 hodiny. Už. Takže ten začátek, jak jsem natočil, tak jsem teďka musel jít pracovat. Takže v tom, že pojďme na Valtru s komentářem, ale tak to je let's play už. Když má let's play, když pojďme na Valtru. Počkejte, a teď trošku odsmějte. Psycho, heavy KPA resistance ahead. Can you see any alternate routes? Negative. Bollocks. Vlou. Já tak trošku pokratím. So what else is new? Heads up. Vítaj, jak hrušky.
žiadnu ramen crispy, počka. To čurák. To je taká ramen crispy. Jadu ramen. No tak to jako střípky, ne, když to bez střílen. Ty svině, ty vole, jivo, do prdele. Ježi, jdu za mne. Papa. Oh, bacha, slipa. Au. Sera na to, stáváme těžký bomby. A tam je 50 opakující. Vízy. Šikika! Šikidu! Kde jsi? Šikidu! Čekaj, já tady dám to překvapení. Kde je? To sniper, ale tohle by se... Ten sniper jsem se nesundal, co? Jsem dal, jde to. Taký, až taký debil. Mě to je divný, hlavně, že v autě mi vidí, že? Ta 50. Někdy vidím. Kde je ta 50? Ji nevidím. No prd, kde se ještě sráč. A ty vlastně trošku jít, kamarádi, počkej. Máte to. Z toho padla palma, to jsou zkvatný. Oh, to mi vyskočíš. Kde je? Tamhle. Aha, a to nám zaplí, no. Říkám proč. Okay. Jsem to zmohla hnedka dostat jedničku. Když tak jsem přeji k šťastný nový rok. Takže to nikoho nezajímá. Mě zajímá to můj nový komentář, který mě nečuví kamině, jo. Munice, o. Oh fuck. A ne strange, ty idioty. Čekaj, to je ta jednička, tam. A máte autíčko, no, co dostat do mečkaní. Kurva. Oh fuck. Já super, já to vypnula. Počkej, já spadla tyto slupa, minula. Ne. To bylo zrychlejš. O, už je mrtvý. Čus. Au. Tam byl jeden. Jsem odstřelovačí. Stál, to je z jedničky na tom šíři, znaj. Ne, vystup. Máme to. Ale to vyznač. Přístav oficer. Pomoc. Musíme si vyplnout. Třeba tak mě neviděl. Já jsem se protočil.
Ой, цепни. Что со мной дело? Главное, что ненавидишь температурно. Тут звони, да? Ага. Ну, забежишься на то. Tady, tak. A už dostal, mám to debil. Tak já ano. Jako mě ví, ne? Tady naber munici, ale ne, že ty to, že s tím odletíš. Slyšel. Jíky šikida! Jíky šikida! Jíky šikida! Jíky šikida! Kde jste? Jíky šikida! Co tady? Brokovnice a dokonce sračka. Pozečka. Chceme dělat sneaky life. No, tak už se to je bešně zeď. No a teď ty brokovnice vysráčové. Ten obský. Jdu pomoct, ne? Co to tady ho zabije ta koule, jo? Lol, ho zabije koule. Zbraně, nebo... Dávajte ty mi na mapy. A nevím, co se za to mám vyměnit. Granáty máš tady. Jdeme drsní. Tak je nová zbraně proti kraji ze zjedičce. Ty vole, ty debile. Chcípni. Co ti padla? Ty myši, ty, tak když se nesledu. Nic nevíš. Počkej, na tebe už tak. Hej, nabijej to. Bombardování. Nabíjej to. No konečně. No je kurva. Terminál jsem se nevšiml do prdele.
si naspomnuli ten mezi tím. No tak chcípejte trošku, ne? Co mám? Ještě jich tady je. Ten terminál posranej. Otravovali. Vy válíte. Idioti. To jsme si tady pěkně přistíme doslova. To má nejvíštější zvuk, ale... Musím jít sem, bože. Ne. Kurva, ty sračky mě serou. Proč to zase bude dizajku, vole, za to, že už nejme. Nikdo tady není. Ale co tady zvládnu zvědět? To přijede. To by mělo to přijde. No, jsem tam přiletěl pěkně, jako šlo jen kocce, ale lidi to bylo konec toho, to dohodu se tady kajzi, a čau čau.